představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a konečně si taky ukážeme a popovídáme si o novém čínském desítkovém lightu tady na hlavním kanále. Teďka přes víkend u mě byl můj idol kamarád, s kterým se znám ty krásu 5 let přes tanky, fakt třeba od roku 2016-2017. Lukison, možná některý z vás tuší, o koho jde, už s ním tak nějaký videjko bylo. Povedla se mi tady ta hra. Samozřejmě off-stream, takže ji nikdo neviděl, takže doporučuji dokoukat do konce. A tady tahle ta hra naprosto perfektně ukazuje to, proč je tady ten stroj tak strašně dobrý. A proč je ta mechanika, kterou má, tak strašně dobrá. Tenhle ten stroj mi přijde, že rozdělil zase komunitu celkem na 2 tábory. A tady jsem byl z nějakého důvodu AFK, asi jsem se vracel ze záchoda nebo něco. Jsou lidi, který říkají, že ta mechanika je naprosto super a je to pravděpodobně, nebo aspoň třeba za mě, lepší mechanika než u ruských lightů. Někteří říkají, že ta mechanika je úplně k ničemu. Takhle, já si myslím, že tady ty dvě mechaniky nejdou za stolik porovnávat. Jde o to, že mechanika ruských lightů říká, že pokud trefíte tank, tak svítí o 10 sekund díl, to znamená 20 sekund. To znamená 20 sekund držíte na spotu daný tank. A tady ten bonus, co mají ti ruský lighti, tak je taky týmový. Je to jako mechanika, z který benefituje z velké části i ten tým, protože i pro ten tým ten NMAX svítí. Zatímco tady ta mechanika těch lightů, o který se popovídáme za chvilku, je hodně taková jako na sebe, taková selfish, a můžete z ní těžit, dá se říct de facto jenom vy. Ale právě o to líp se s tím lightem hrajou určitý situace a určitý late gamey. 9 a 10 tady v této nový čínský linii mají novou mechaniku, adaptivní kamufláž se to jmenuje, myslím. Ta mechanika říká, že se despotnete v momentě, kdy zmizíte z vize nepřítele za 7 místo 10 sekund, což je první část té mechaniky. Ta mechanika má celkem 2 části. Tadle ta, že se despotnete rychleji, což je super, můžete rychleji operovat po tom, co se spotnete. Teď jsem omylem skip replay, mysli jsme tady ránu jednu, whatever. A druhá mechanika je ta, je to očičko, který se ukážeme za chvilku, protože teďka tady střílím celou dobu a teď mě nesvítí až tady. Druhá mechanika je tady to očičko. A právě kvůli tady té mechanice toho očička si myslím, že to VZ to pro mě osobně, subjektivně má nejlepší mechaniku ze hry. Jak možná víte, já mám s lightama fakt jako nahráno strašný tisíce, možná i 10 000 bitev, miluju lighty, miluju rychlý tanky, je to strašně dobrá klasa, jakmile se naučíte lighty, umíte hrát tu hru a jste schopni z toho strašně dobře těžit. Ta mechanika toho očička říká, že ten stroj, u kterého máte očičko, vás spotl, případně vás drží na spotu. Co je ale na tom úplně nejvíc OP, je to, že to očičko se vám rozsvítí přesně v moment, kdy se pro NMAka spotnete. Ale klasická žárovka se rozsvítí až po 3 sekundách po tom, co svítíte. To znamená, že za ty 3 sekundy, než se vám rozsvítí žárovka a víte, že svítíte, můžete dostávat rány. Zatímco tady s tou novou mechanikou vy víte úplně přesně na sekundu, kdy jste se spotli, a vy můžete tím pádem zajet nebo reagovat ještě dřív, než se vám rozsvítí žárovka. A kolem to, tady toho je třeba hrát, proto je tady to VZ to strašně silný na otevřených mapách. Protože vy po každý ráně víte, jestli svítíte nebo ne a můžete na to reagovat. Pokud se spotnete, zajedete, za 7 sekund nesvítíte, můžete to opakovat. Za další má tady ten stroj strašně dobrý camo bonus. Nevím přesně, jak to je v číslech, ale to kamo, co má tady ten stroj, je totálně nesmysl. Stalo se mi,
hrál jsem kanál, postavil jsem se do buše a nespotl jsem se na nějakých 108 metrů oproti desítkovému metku. Cápek tam třeba neměl posádku nebo něco, ale i tak. To kamo je strašně silný a právě kombinace dobrýho kamo bonusu, keřů a stromů, což je strašně důležitý používat tady s tím tankem. A právě ty mechaniky, tady ta kombinace těch tří vlastností vám dělá naprosto ultimátní zabijáckou mašinu na tahání late gameu. Plus k tomu ještě máte dělo, který má 330 alfu, máte 3600 DPMko. Velká, asi největší nevýhoda tady toho stroje jsou dvě věci. Za prvý penetrace, máte nejhorší penetraci na desítkách a gun depress máte 5 stupňů. Jakákoliv vyvýšenina, kopeček, máte problém sklopit a dokáže to být celkem dost frustrující, ale je třeba se naučit využívat terén ve svůj prospěch. Tak zatím ta bitva je velmi pasivní, právě proto jsem tady tu bitvu i se rozhodl natočit, protože tady mám spoustu času se vykecat ohledně té mechaniky. No a tady vidíte, 210 metrů já nestřílim, protože po výstřelu se vám výrazně zhorší kamo a spotl bych se. Takže já teďka čekám, až ta 121 couvne, až bude za tím keřem tady, dávám jí ránu a nespotl mě. Takže opravdu s těma lightama a nejenom s těma čínskýma, se všema lightama je extrémně důležitý používat keře, stromy a podobné prvky, které vám přidávají kamo. Jsou lidi, kteří říkají, a kamo v blicu nefunguje, kamo v blicu je rozbitý, ale ono rozbitý, funguje to. Je, fakt, jako stačí jenom se naučit ty vzdálenosti, naučit se, který buše a který stromy dávají jaký kamo. A opravdu i v blicu jde hrát regulérně na kamo bonus a na mechaniky spotování, případně despotování. Tak, našli jsme tady i E7, Lukison má TVPčko, to jsem zapomněl zmínit, ale tak nejste slepý. Takže jsme se rozhodli tady vyjet tu sedmici, bohužel tady špatná rána. Lukison tady našel stáru, což není dobrý. Já tady přes adrenalin teďka potřebuju co nejrychleji vysypat tu sedmici, tady jsem se snažil ještě vlastním tělem případně pokryt, kdyby bylo zapotřebí. Naštěstí zapotřebí nebylo. No takže mám zatím nějaký 2500 damage, score je teďka 3-4, nevypadá to dobře. Jsem já, i Lukison, který dostal, myslím si, že ne, nedostal ránu, má 1300. Jsem já, full HP. Dobře, ztratil jsem 8 HPek na té E7 ramem a typ, který má taky ještě HPčka. Tady je Minotauro, opět 240 metrů, ani mezi náma nebyl ten buš, nebo ten strom v momentě, kdy jsem střílel a stejně mě nespotl. Jo, opět zmiňuju to, ten kamo bonus je strašně, strašně silný. Tak, stára dostává ránu, jede mi dopředu, dává mi ránu, a Lukison dopne. Dopne. Takže akorát vyrovnáváme hru na 3-3, problém je, že čtař dostal ránu od té stáry. Ale zabili jsme ji, ten typ ještě teďka může tankovat nějaký damage a já teďka začínám teprve shinit. Čím díl se s tím lightem udržíte ve hře, ideálně s HPčkama, tím silnější jste. Výkonnost lehkého tanku scaluje s časem v té bitvě, kort na otevřený mapě. Protože tady vidíte, co se stalo tomu minu. On tady fokusoval toho typa, já jsem mu trefil 2-3 rány, Lukison do něj dal klip, já jsem se ani nespotl, že mám 4200, 3300 assist, takže je to velmi pěkná bitva na kombinovaný damage. No a zbývá teďka už jenom to VZ a ta 5-7 heavina. Jelikož samozřejmě jsem velmi pohyblivý, nějakých, nechci říct, za 67 má maximálku ten light, tak můžu velmi rychle zrotovat po mapě a jelikož jsem full HP, tak se můžu nechat trefit v podstatě od čehokoliv, i od té 500 heaviny, i od toho VZ, ale zahraju to opatrně. Lukison to hraje safe z báze, teďka se teda měl dát přebíjet, to ale není zas takový big deal, on předpokládám, že počítal s tím, nebo čekal, že na něj najede nějaký enemák, chtěl se nechat ty rány. Našel jsem tady oba dva, naštěstí to VZ to tady na mě nemohlo přes ten kámen, Lukison mu dal jednu, nechal mu jedno hápko, naštěstí ho dopl a já tady dopínám tu T5 mevinu. Takže nakonec velmi pěkný keríčko, ačkoliv ta bitva nevypadala vůbec dobře, tak za využití mýho light potenciálu a potenciálu čitařovo TVP zásobníku jsme tady tu bitvu nakonec vyhráli. Takže byl to zásadní přínos. Nebyl to zásadní přínos, byly to jenom bratři ve zbraní. Spojenec MK
high caliber a hlídka, necelých 9000 kombinovaná damage, včetně něco přes 9200, něco takovýho damage. Velmi pěkná hra, myslím si, že pěkný showcase tady ty čínský desítky. Ten čínský light mě neskutečně baví, fakt je to další light, takže na streamech můžete čekat teďka spoustu contentu, spoustu gameplaye a dokud mě tady ten stroj neomrzí, což doufám, že ještě nějaký pátek neomrzí, tak s ním můžete čekat nějaký content. Takže tak. Dobrý, já doufám, že se vám tady to video líbilo, že jste si z něj něco odnesli. Můžete mi do komentářů napsat, co si vymyslíte o nový čínský linii. Za mě opravdu skvělá linie. Kdybych měl ještě říct pár slov k té linii. Pětka, šestka, sedmička nic moc, osmička je v podstatě Dragons 300 Alfu zajímavý stroj. Devítka je velmi silná, už má tu mechaniku a desítka je taky parádní tank. Takže pokud jste hráč lehkej tanků, nebo vás jenom láká třeba ta mechanika, nebo celkově ty stroje, můžu tu linii doporučit. Tak jo, my se vidíme u nějakého dalšího videa, v popisu mě nepotřebujeme odkazy, tak to čekněte, znáte ten drill, a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, nebo streamu, nebo čokoliv jiného. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.